Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Život je zlatý. Že jak kdyby mě zvuka vypadl. Jsem to dostal na Slovensku. Jsem přijel domů, říkám, děti, podívejte se, co mi vyrobili slovenské děti z kůže a chlupu. Takovýho druhýho tátu. A ještě mu dali takhle kuchařskou čepici a nápis šéf. Jakože jsem šéf kuchař, děti, rozumíte? Děti říkali, táto, to je ze South Parku, jmenuje se šéf a je to tam největší čuňák. To byl střih. Tak teď už se mi zase tak podobnej nezdá. Že on je černoch, co? No jasně. A navíc teda, teď, když se tak dívám blíž, on má takový hodně chlípnej výraz, že? Na rozdíl ode mě. Já mám takovej dobrotivej, ne? Já ani jiný mít nemůžu. Pakliže tento pořad se jmenuje Dobroty, a pakliže právě teď začala jeho šestá část. Dobře se bavte. Zpívá Robert Papoušek a skupina Patrola. Minule jsme probírali zásadu číslo 5. Když je někdo vůl, nepracujte s ním. Rozdělili jsme si naše voli v zaměstnání na dvě kategorie, volek a vdolek,
a ukázali jsme si, že se s nima nedá dělat. Pro boha ženská, máte to pro mě? Jak si myslíte, že na to dlouho mám čekat? Já nevím co, pane řediteli, já jsem nastoupila teprve včera. Jak to, vy nejste Jarunka? Ne, já jsem Verunka. A kde je moje Jarunka? Jarunku jste včera vyhodil. A proč jsem vyhodil Jarunku? No tak to stačí, to je dobrý, prosím vás, ten. Stačilo vám to. Potom jsme si předvedli úlohu vola v bitvě u Waterloo. Tady to řídím já. A je, je. Dávej pozor. Jo. Pořádku, tohle je Bonaparte. No, a sakra. Já jsem úžasný vůl. Nakonec jsme si dokázali, že nejlépe se této zásadě přiblížil Přemysl Oráč. Protože v okamžiku, kdy začal pracovat na své kariéře, opustil své voli. Vzhůru na bujného oře, na Vyšehrad, veď mě Šemíku! To není Šemík! A tam jdete! Tam to není Vyšehrad! Ty vole, viděla jsi to. A dnes probíráme zásadu číslo 6. Pište si. Každé ráno se musíme probudit s myšlenkou, že se těšíme na den, který prožijeme. Ale je vám to jasný, že pokud se netěšíte, je někde chyba. Musíte změnit buď váš denní režim, nebo vaše zaměstnání. Můžete ráno už při tom probouzení uplatnit všechny zásady, které jsme doposud probírali, abyste se probudili v pohodě. Nesmíte mít před sebou žádný problém. Musíte se usmívat už v posteli. Musíte se připravit na srážku se svým každodenním blbcem. Nesmíte se nechat vytočit. A nesmíte jít do zaměstnání, kde hrozí, že tam budete pracovat s volem. Já vás teď pokusím se nějak seznámit se čtyřmi základními otázkami, které si musíte pokládat, pokud jde o vaše kvalitní a pohodové probuzení. Za prvé, jak? Jak se probouzíme? Prosím vás, je úplně jedno, kterou nohou jdete z té postele, který okou otevřete první, jestli vás budí manželka nebo budík. Důležitý je probudit se z vesela. To je důležitý. Z vesela. Já jdu příkladem. U nás doma, já jsem to naučil celou rodinu. U nás je veselo už od rána, velmi dynamický barák, tam to žije, ten Lukášek jako ten je trošku, on je takový noční, hodně on chodí pozdě spát, tak ten jedinej po ránu ještě je takový vždycky zmačkaný, chodí, bloudí tak trochu bytem. Ten jediný nemá ten správný výraz, žena kolikrát takhle tlačí před sebou do koupelny a říká, z vesela synku, jsme rodina komika. Ona by ho probrala takhle, tuhle začala zkoušet z přírodopisu, ještě v pyžamu. On jak byl zblblej, tak ji řekl, že stromy rozdělujeme na listnaté a píchací. Druhá otázka. Kde? Kde se probouzíme? To je strašně důležitý. Kde se probouzíme? Já vám doporučuju, abyste se probouzeli pokud možno tam, kde večer uléháte. Probuďte se, prosím vás, tam, kde jdete spát, rozumíte mi? To je jedno, jestli to je doma, nebo v práci, nebo na záchytce. Prostě, no tak na záchytce samozřejmě nemůžete vstávat z vesela, pač jste často ještě přikurtovaný k lůžku. V práci taky se nemůžete probrat hned tak jurodivě, protože tam vás často probudí šéf, že? Nebo telefon, nebo, a to je velmi nepříjemné, práce samotná, že? Pokud teda to se netýká těch, kteří pracují přímo posteli, ale to se tady netýká, myslím, nikoho z vás. Dobře, tak, abychom nezabředli. Já vám chci poradit, abyste se probouzeli, pokud možno, doma. Tam se vyhnete všem nepříjemnostem, tam vám nikdo nestrhne prémie, nikdo tam na vás nebude řvát, nikdo tam po vás nebude chtít, abyste zaplatili pobyt a stravu. I když, samozřejmě, známe taky domácnosti, že kde na vás řvou, kde si musíte zaplatit pobyt a stravu, a kde vám při vypětě strhnou nejenom prémie, že? Tím jsem se ale nechtěl zabývat. Pozor, tohle to sem nepatří. Já vás chci rovnou přenést k otázce číslo 3. Kdy se probouzíme? To je taky důležitý právě vzhledem k pohodě celého dne. Jestliže jdete na raní a probudíte se ve 2, tak už víte, že je v pytli celý den, pokud to je odpoledne, že? Nebo třeba mladé děvče, které se probudí v náručí milence, který zrovna říká, jaký jsem byl, miláčku.
To jsou samozřejmě dva případy probuzení v nevhodnou chvíli. Mimochodem, já něco chci říct takovým těm pesimistům, kterým už tyhle ty řeči lezou na nervy moje teď, protože to nebudou poslouchat, co říkám. Nebudou se ráno probouzet z vesela, protože, no, kdyby se cokoliv dělo, kdyby trakaře padali, probouzení raní je otrava, oni mě nebudou poslouchat, budou otrávený furt. Já vám něco řeknu. Jednou přijde den, kdy se probudíte a kolem bude tma a ticho, a vy si řeknete, to je ta chvíle, kdybych možná dnes se mohl zvednout s dobrou náladou a jít ji rozdávat lidem kolem sebe, a jak se zvednete, tak se praštíte hlavou o víko rakve. Protože to ticho bylo hrobové, že? No, já mě se nechce do té čtvrté otázky, ale musím ji říct. Řeknu vám i tu čtvrtou. Podívejte se, jestliže je důležité, jak se probouzíte, kde se probouzíte a kdy se probouzíte, nerad to říkám, je třeba taky zkontrolovat, s kým se probouzíte. Neřešte to teď. Vy doma taky ne. Slyším, jak jste už doma vtipný, už do sebe jedete. Mařko, slyšíš, s kým se probouzíme? He? Já se probouzím s natáčkou v uchu. Hezky, Toníku, s natáčkou v uchu, ty se hlavně probouzíš v opicí každý den, rozumíš? Taťka řekne, hezky, Mařko, si se pomenovala, probouzím se s tebou. Máš pravdu, no, to jsou takový fóry. To ne, to sem nebudeme tahat. Já vám sem vložím jednu podotázku a na té mi hodně záleží. Pro koho se probouzíte? Oni jsou chvíle, kdy je úplně jedno, jestli se probouzíte s natáčkou v uchu anebo s nějakým opilcem po opici. Někdy je opravdu jedno, jak se probouzíte, kde se probouzíte, kdy se probouzíte a s kým se probouzíte. Pakliže máte někoho, pro koho se chcete probudit. A ještě vám něco řeknu. Je to staré, dobré čínské přísloví. Nezačínej den pitím octa. Děkuji vám za pozornost. Jsem z těch, co jen za svým dom, radši mám skromná přání. Vícekrát za sebou věřím ve šťastnou hvězdu svou. Svítí ti v očích nad kouzelnou láskou nás dvou. Jen ty bys mě mohl mít rád, jen ty, a dát mi to krásně znát. Jen ty jsi ten kluk tak akorát. Pupupidu, já za pusu pusu dám, to dám, jsi nejlepší z těch, co znám. A líbat mě smíš už ty jen sám. Pupupidu, já před naléháním jen těžko se bráním. Tak splň mi teď přání, co já. Pupupidu, pupupidu. Jen ty bys mě mohl mít rád, jen ty, a dát mi to krásně znát. Jen ty jsi ten kluk tak akorát. Pupupidu, já za pusu pusu dám, to dám, jsi nejlepší z těch, co znám. A líbat mě smíš už ty jen sám. Pupupidu, já před naléháním jen těžko se bráním.
splň mi teď přání a chtěj to, co já. Pupupídu, pupupídu. Jen ty bys mě mohl mít rád, jen ty, tak zkus to už jedenkrát. Jen ty jsi ten kluk tak akorát. Pupupídu. Taková zásada, že se máme ráno probudit s myšlenkou na to, že se těšíme na ten den, který prožijeme, ta přímo svádí k takovému malému opakování. Podívejte se, co bychom si zopakovali něco z minula. Já vám teď předvedu ryze pozitivní typ, já už ani jiný nebudu, jo? A teď postupně přijdou ke mně představitelé těch kategorií z minulých dílů, které by nám mohly kazit náladu. Já vám ukážu, jak se s tím vypořádat, ano? Takže já tady stojím, jo? U toho kandelábru je ráno, vošklivo je, je zima, mlha, sněží. Ne, sněží s deštěm, abyste viděli, jak je. Jsou mrazy, že by psa nevyhnal. A já jsem veselý, rozumíte? Proč jsem veselý? Od rána jsem v dobré náladě. Pač se těším, co ten den prožiju. Marian Labuda! Marianko, ako sa máš? Počúvaj, Peter, ja už toho mám plné zuby. Prečo ty hráš vždy tých dobrých a ja tie rozčuleného vedá? Čo? Prečo? Kladeč. Kladeč Marian Labuda. Čak o to ide. A ja by som tiež chcel niekedy byť pozitívne naladený tento človek. No, klade dobře, že? Klade hezky. A teď pozor, co vy na to? Číslo jedna, číslo dvě. Nic není problém, trvalý úsměv. Vyřízeno, nic se neděje. Nebudeš to hrát, protože nemusíš. No moment, prosím ťa, a nechceš ma ty náhodou ešte pripraviť aj o miesto? Ne, no tak samozrejme, že chci, ale jenom proto, aby ti vyhoviel. Pro tuhle chvíli, no, samozrejme nic. Áno, to ste celí vy, Čehúni. Chudák Slovák sa s vami trošku zapletie a už je bez práce. Počkej, ja si to tak nemyslel, Mariane. Ako si to myslel? Že ja budu kladeč. No tak to je ešte horšie. Takže chceš ma pripraviť nielen o miesto, ale sa ma chceš ešte aj zbaviť. A to si ja zaslúžim po toľkých rokoch. Peter, toľko sa poznáme. Ideme, prvnie tady se těma lidma. A čo práve? Práve nech to počujú, nech vidia, čo si ty za sviňu preoblečenú za kamaráta. Áno. Iveta mě zachraňuje. No, podívejte, Iveta. Kdo pak to poznal? Typický kyseláč, že? A o tom si chci práve s tebou promluvit, Petře. Hele, proč furt musím hrát takový debily? Že mu na to hraje dobře, kyseláče. Skvělá je. A už to hrát nemusíš. Normálně konec. Vyřízeno. Jasný? No. Budeš hrát někoho pozitivního. Dobrý. No. Konec. Vidíš, to je velmi on dobré toto. On mi bere roli. No, to on velmi bere dobré. Počkejte, prosím vás. Ano, ano. Nechte toho. Já to dělám proto, jak vám vyhověl, ne? Jo, Marianko, takhle se to dělá, vidíš? Takhle se to dělá, no. Nejdřív ti slibujou dobrotu. Halo? A pak ti pošlou na žebrotu. Já se ti nelíbím, že jo, Petře? No, no, to no víš, já vám to řekni, řekni. Ne, počkej, no, takhle. Řekni. Mně se nelíbí. Ne, víš, co se mi nelíbíš? Co? Mně se nelíbíš, když se ti něco nelíbí. Co, Petře? Jinak se mi líbíš. Petře? Líbíš se mi. Petře, já se chystám být okamžitě, ale okamžitě nešťastný. Já jsem těž nešťastný, já jsem těž hodně nešťastný. Jsme oba já nešťastný, pozri se na to, no. Jsme také nešťastné stereo. Ano, jsme stereo nešťastné. Nešťastné jsme stereo. Počuvaj, normální. Počuvaj, ty jsi těž Slovenka. Čože? Či jsi Slovenka, i ty? Já, no jasně, no, jsem ano? Slovenka, no. Ano, ano, ano. Marianko, ano? Marianko. Moja mama bola Slovenka, ano? Babka bola Slovenka, detko bol Slovenka. A len otecko bol zbojník však. Ale vieš, čo, poviem ti niečo. No. Keď ma do Čech posielali, vieš, a zabalili mi ten baťuoštek s tromi buchtami, tak mi povedali, choď, hýbaj do tých Čiech, tam šťastie nájdeš. A teraz ma tento darmožrút plechom obity bude vyhadzovať a pripravať o rolu. Ivetka, vieš čo, ja mám taký návrh. No, poplačme si po slovensky, dobre?
Já to se to robím. Teď ti to ukážem, pozri se. Ano. No to snad ne! To není pravda! Pomoc! Petra! Petře! Petra, moje milovaná! Přišla mě zachránit! No počkej, jak bys si tu záchranu představoval? Nejsem David Hasselhoff. Petra původně teď měla přijít v roli Pablba ze třetího dílu. Já když to tam vidím, tak teď už si nejsem úplně jistý, jestli kdo to... Kdo je u tebe Pabl? Už to začíná. Nechtěl jsi snad říct, že já... Nechtěl. Chtěl. Ty jsi to chtěl říct, ale to jsem si opravdu nedal. Petro! Petro, nebudu mi. Hele, já mám něco... Prosím vás, neblázněte. Já si tady připadám jako kojná, která má přeplněný kapacity. Jděte ode mě. Petro, ty jsi taky Slovenka? Ne, já jsem vodce. Co? Vodce. Ovce? Vodce Tína. Aha, no tak plač po česky, dobře? Jo. Taky dojímá teď, ale opravdu, nedělejte to! Víte? Mě to teď najednou připadá, jako kdyby se ty naše dva státy zase spojily. Ne, tohle to je moc, už tohle to je, nebo ne, ty si taky si podívá. A modelová situace se nám vymkla z ruky. Považujte to jako špatný příklad. Děkuji vám. Děkujte. Teď vám zaspívá hodně veselá skupina. Jmenuje se... Ha, ha.
Takové to nejkrásnější těšení na den, který prožijeme, samozřejmě pravděpodobně prožívají děti na Štědrý den, to je naprostá jednička. Já to vím podle sebe, já se vždycky strašně těšil. U nás muselo, když jsem byl dítě, u nás se museli dávat nejdřív dárky a potom večeře. Takže já měl takovou žaludeční neurózu, že já jsem nebyl schopen cokoliv pozřít. Jako dítě samozřejmě potom, když mě bylo 15, tak naopak si nepamatuju, že by se někdy stalo, že bych nemohl něco pozřít. Naopak moji rodiče měli neurózu z toho, co já všechno dokážu sníst. Ale bych neodbočoval. Já jsem jednou celý týden se takhle klepal před Vánocema, protože jak jsem slídil po dárcích, já jsem objevil ale takovou obrovskou krabici pro mě. Ale ta krabice byla tak velká, že ta vypadala jako pračka, kdyby tam byla. A já jsem tušil, co tam je. Já jsem rozluštil nápis Kleiner Experimentator. Pozor, já už jsem v té době v těch 13 v Olomouci vystupoval v takových dětských estrádách i jako kouzelník. Já už měl nějaké ty triky jako s nějakýma koulema, květinama, měl jsem karty a tak. Dnešní ministr kultury dostal, mi dělal asistentku a doteď je to na něm vidět. A já už jsem jako najednou, jak jsem byl takový kouzelník, najednou, když jsem se díval na tu velkou krabici, Kleiner Experimentator, já jsem si řekl, rodiče mi koupili kouzelnický pomůcky a že to je takhle veliký. Tak to znamená, že tam bude i kouzelnický stůl, cylindr, hůlka, králíci, no ta králíci byla blbost, ale prostě, ne, ale jinak jsem očekával opravdu, že od této chvíle, od Vánoc, že budu velký Kleiner Experimentator. Nepřejte si vědět, co jsem pod tím stromečkem v té krabici našel. Můj tatínek strašně trpěl tím, že já nemám rád chemii a mám z ní čtyřku. On mi ji chtěl zličtit, tak mi koupil chemickou laboratoř. Ale tam bylo všecko, tam byly normálně hořáky, skumavky, tam byly kahance takový, tam byly chemikálie. Já jsem na to pro slzy neviděl. Maminka říkala, podívej, táto, synek, pláče štěstí. Tam byla taková blbá knížka s pokusama chemickýma, ale to byly takový hovadiny. Já jsem si teda v zoufalství našel takovou knížku v knihovně, ta byla z první republiky, chemická, ta byla dobrá. Ta se jmenovala Chemické pokusy pro školu i dům. Tam už byly i prskavky třeba. To už je co jiného. To jsem uměl. Akorát jsem tu hmotu byl línej lepit na ty drátky. Jsem to rovnou zapaloval takhle normálně na zemi na balkoně a dobrý to prskalo pěkně. V noci to u nás ze sídliště vypadalo, že si na našem balkoně někdo sedl přímo na nějaké elektrické vodič, jo? Ale pozor, poslední pokus v té knížce. Sopka vulkán pouze pro pokročilé. Jsem byl samozřejmě já. Přeskočil jsem všechny pokusy, rovnou poslední pokus. Kleiner Experimentator, ne? Sopka vulkán slibovala, že když uplácám z takových chemikálí takový kopeček a zapálím, tak se sopka předvede v 5 stupních postupných efektů. Zaprvé, když zapálím, zaprvé bude stoupat kouř. Za druhé budou lítat jakože kameny. Za třetí, z hlouby toho krtince budou sršet plameny. Za čtvrté, po úpati se začne valit žhavá láva. Za páté, buch, jakože to bouchne, jo? No, to bylo něco pro mě. Já už plácal, krtinec jsem si dělal, takovou homoli. Teď samozřejmě nějaký poměry, co k čemu, to mě bylo jedno. Já to vzal bajvočko, že mi nějaká chemikálie chyběla, nahradil jsem to jinou. V kuchyni to přivaření dělám dodnes a nevadí mi to, když mi něco chybí. Hlavně, abych už to bábovičku měl hotovou a mohli ji zapálit, jo? Jupí, ale! Sopka vulkán zkrátila celý 5stupňový proces, přešla rovnou k bodu 5. To byla šlupka. Já byl v tu černý jak Armstrong. Jo, chyběla akorát trubka. Teď ta knížka z té knihovny se rozletěla. Papíry se přilepily na strop. Po košili mi stékala láva. Žhavá láva. Do toho přišel domů můj tatínek a vstoupil do kuchyně přesně v tom okamžiku, kdy ty papíry z té knihy se začaly zase zpátky vracet na zem. Tatínek se tam tak rozhlíd. Podíval se na svého malého černého experimentátora. Na hlavu mu sněžily ty zbytky knihy Pokusy pro školu a dům. On tak pokýval hlavou a řekl,
chtěl jsem tě mít ve společnosti Mendelejeva, Pastéra, Nobela. A místo Nobela mám doma debila. Já bych chtěl zahrát nějakou velkou historickou postavu v nějaký historický den. Jak se ráno probudí. Třeba Isaac Newton se probudil a měl jít česat jabka. Ještě nevěděl, že zrovna ten den přijde na to, jak funguje gravitace. Nebo třeba Beethoven. Rozespalý se probudí a zaspíval si padadada. Pak si řekl, no tak nic moc. Mám navíc padadada. Nebo třeba Monika Levinská, když šla jednou do práce, jak se těšila. Ne, to neblbej příklad. Já bych měl jeden historický den a nádhernou historickou postavu. Už to já nezahraju, to by chtělo herce, ale to musí být herec. Opravdový gigant? Volal mě někdo? No tohle... Vím, Péťo, co chceš říct. Chceš říct, že v mé přítomnosti jsi ztratil řeč. Co? Čověče, jo. Podívej se, já si myslím, jako, že když jsi ztratil řeč ty, tak to už je co říct, přátelé, Petr Novotný v přítomnosti někoho ztratil řeč, tak tomu já nevěřím. Jirka Krampol, chápeš, co to pro mě je? Jo? Jiří Krampol. Jak jsi se tady objevil na jednu? No, jak jsem se tady objevil, představ si, jdu takhle po Kolíně, jdu. A najednou slyším nějaký hlas z divadla. Jirko, pojď nám do toho divadla pomoc. My tady s tou šmírou už nevíme, co máme dělat. Pojď to zachránit. Jiří Krampo. Náš český Belmondo. Ale no tak, prosím. Belmondo je to. Ale no tak, prosím tě, neblbni. Jirka. Nepřeháněj to, chlapče. No tak, Jirka. Já vím, no. Podívej se, já jsem taky člověk. No vážně. Hlavně se mi v přítomnosti hezky uvolnil. Tak jo, jasný, vole. Počkej. Hele, tak. Zase moment, nepřeháněj to odsaňcať podsaňcať, jo? No ne, rozumíš, já jsem očekával velkého herce. Ty nejseš teda jako velký, ty seš spíš udělaný. Hele, jak jsem sem přišel, klidně zase můžu odejít. Neodcházej, prosím tě. Ne? Když už jsi se takhle oblík. Co takhle oblík? Já takhle chodím celý odpoledne tady po Kolíně.
Já bych totiž chtěl sehrát takovou scénu, no, kdy se jeden den na dvou různých místech probudí dvě historické postavy. Jo. Následník trůnu Ferdinand d'Este, ano, to by si hrál ty, a jinde by se probudil srbský student Gavrilo Principe, no, který má na něho udělat atentát. To si ty vymyslel. Jasně. Že to je výborný. Veď, dáme se do toho. Počkej, co text? Co text? Text se učí jenom zbabělci. No, hele, dejte mně nějaký kousek novy, nebo knihu, nebo cokoliv, prostě kus papíru a já ti předvedu, co je to práce s textem, jo? To budeš koukat. Ale on je úžasný, ale že to je profik. Když přijde na plac profik, já jsem úplně vyřízený. Peťo, sleduj, podívej se. Otevřu kdekoliv knihu, jo? Například zde. Teď dávej pozor. Ukážu ti, jak to dělám. Dnes bude jistě hezký den. Slunce svítí na nebi, nikde ani mráčku. Hezký, hezký. Nebo podívej tadyhle třeba na druhé stránce někde. Počkej, to musím najít teda. Hergot. Jo, tady. Inspekční cesta do Sarajeva bude příjemně ubíhat. Myslím, že to vůbec nikdo nepozná, že to čteš, to je fantastické. Že jo? Bomba, hele, bomba. To jsou věci, co? Já jsem vám něco zapomněl říct. Ferdinandovu manželku, hraběnku Žofii Chodkovou, hraje Petra Černocká. Dobré ráno, Ferdo. Přinesla jsi mi můj denní tisk? Dneska je neděle, Ferry. A? Noviny nevycházejí. Nevycházejí, no tak přátelé, v tom případě neumím nic. Ty si ale poradíš, viď? No, to je právě to mistrovství, teď dávej pozor. Geschichte der böhmischen Sprache und Literatur und ausführliche Lehrgebäude der böhmischen Sprache. Liebe Joffi, ich sende dir und deine Familie meine herzlichen Grüße von der großen Moral. Joffi, nehmen Sie den eben Schwung ab und hauen Sie den dreckigen Novotny, Schiller, Shakespeare und Goethe die Schnauze an, dass Sie mit einem Minderwertigkeitskomplexgefühl mit dem öffentlichen Minzenwerfer-Fernsprecher ein schönes Grüßgott geben. Co jste teď říkal? To má nějaký titulky ještě nebo co? To se ty nikdy nedozvíš. To totiž nikdo na světě neví, co to je. Ale to používám vždycky, když nevím, jak s textem dál. Mimochodem, přinesla jsem ti dopolední anonymní poštu. Ano. Ale no konečně na to čekám text. Já mám text, přátelé. Tak. Co pak nám to zase píšou anarchisti? Jestliže okamžitě nevypnete temelí, dostanete přes držku jihočeské matky. Co to je? Malebná vesnička v jižních Čechách. No tak v tom případě nechápu, proč by ho měl vypínat. I vy Češi, že to bude zase nějaká legrace, co? Tady zase píšou tak. Jestli vypnete temelín, dostanete přes držku jihočeští teďkové. No teda, pojď sem. Tak tohle je opravdu ale největší sranda. To je skutečně sranda. Poslouchej. Dneska tě při projížce Sarajevem odpráskne černá ruka. Ale neboj, Žovka, dyť já Sarajevo znám. Mí Sarajevané mi rozumějí. Ježišmarja, to bude dneska den. Já jsem úplně... Kdo jsem? Já to vím. Jsem srbský student Gavrilo Principe. Je mi to prvé 17. Ale co mám udělat? Ta hlava... Měli jsme včera schůzku našeho anarchistického kroužku. Dostal jsem úkol, ten absint. Já nevím, co mám dělat. Já mám někoho pisnout a zapomněl jsem koho. Teda chlapče, já ti nechci radit, ale hraješ to blbě. Jirko, ty mi můžeš radit. Ty jsi jak vozembouch ve smyčcovým kvartetu. No jo,
na tom on si založil kariéru. Počkej, na čem? Na tom, jak sebou vozem bouch. Víš co, to mi v každém pořadu někdo musí tohle připomenout, jo? Tak promiň, já tady ani nemusím být. Já si myslím, že na tom není nic špatného, když připomenu, že si hlava odevřená. Ježišmarja, to dneska bude den. Ježišmarja, polož se do toho. Co, jo, takhle. Ježišmarja, to dneska bude den. Takhle, jo. Prosím tě, vypadni, já ti to předvedu. Podívej se. Ježišmarja, to bude dneska den. Ježišmarja, to bude dneska den. Co tady skáčeš jak na gumě? Ježišmarja, to bude dneska den. To je hrč. Hele. Ježišmarja. Estrado. Já do tebe to umím natrčit. Ježišmarja. Ježišmarja. Já to bude dneska den. Ježišmarja. Ježišmarja. Já už někoho mám pizzou. Já mám zabít Ferdinanda. Tu uzurpátorskou bestii. No. Tu monarchistickou svini. Já, Ferdinanda. Péťo. No to je ono, teď to zahrál geniálně. Takhle a pamatuj si a fixuj to. To je tři. Za svobodu. Za vlast. Za svobodné Srbsko. Ale teď ještě ne až odpoledne v Sarajevu. Ježišmarja. To je ale blbec teda opravdu. Geschichte der dänischen Sprache und Literatur und ausführliche Lehrgebäude der dänischen Sprache. Nikdo není dokonalý. Please.
Zvláštní, že? Ona je sportovní moderátorka, co? Ona normálně začala vydávat desky už. Už hraje Popelku v muzikálu. Tam mě teď jako... Koukal, ale fakt, protože ten, kdo bude zpívat po ní, bude mít velmi těžkou pozici. Jo, to jsem já! Já budu zpívat, tak to moment, ale to se jdu převlíc. Ne, to nejde, já mám teď ale listárnu. Takhle to uděláme. Předám listárnu Petře Černocké, jo? Velká důvěra, Petro. Moje listárna ve tvých rukách. Pan Krátký ze zastávky u Jablonce. Pane Novotný, vy tvrdíte, že jste zhubnul, ale od nás z Jizerských hor to není tak vidět. Tak to je dotaz pro Petra, ale já teda čistě náhodou znám odpověď. Pane Krátký, Petr skutečně zhubnul. Už o 10 kilo. Nám, co ho máme rádi, je to taky líto, že to není vidět. Ale je to pravda. Nakonec, kdo mi nevěříte, tak se za chvíli můžete přesvědčit sami. Až Petr přijde, jo, tak kdyby jako takhle zvednul ruce. Nebo ještě líp, kdyby se takhle jako předklonil, jo, tak si můžete všimnout, že už nenosí podprsenku. Pane Novotný, jste skvělý bavič. Originální, jste opravdu špička ve svém oboru. Držíme vám palce, Křepelkovi z Přelouče. To je krásný dopis. Poznávám písmo Petra Novotného. A co máme tady? Pane Novotný, píše pan Zavadil z Krnova. Jsem nešťastný. Ta Černocká mi zničí manželství. Ha? Konečný dotaz pro mě. Od té doby, co paní Černocká vystupuje ve vašem programu, píše pan Zavadil, se na mě žena tak divně usmívá. Kdykoliv mi připravuje jídlo. Aha. Pan Zavadil asi naráží na to, jak jsem říkala, že dejte jim nažrat bez tým. Nebo začíná mít divný průpovídky. Jdu si třeba lehnout po obědě a manželka řekne, když chlap spí, nezlobí. Nebo když přijde z práce, moje žena posměšně volá, říká pan Zavadil, živitel je tady, pojďte se děti podívat. Přitom žádné děti z finančních důvodů nemáme. Jsem zoufalý. Chce mi tím, že na něco naznačit? Myslíte si, že jí spraví náladu, když jí udělám dítě? Hodilo by se mi to teď, druhýho, na naše výročí. No tak, pane Zavadil, tady není tak úplně jasný, co vlastně po Petrovi chcete, jestli radu nebo dítě. Hlejte se, ale já si myslím, že vaše paní miminko chce. Zkuste to, toho druhýho, na vaše výročí. Udělejte krásný večer, snažte se. Protože je klidně možný, že manželka taky zkusí druhýho, ale úplně jiný den. Zpívá Petr Novotný. Postavím vejdu a žízeň má. A koukám, že barman nějak balí kráp. Končíme a všichni jdem do Alabam. Starosta taky už zavřel dům a oznámil všem sousedům. Já odcházím, to řekl všem, do Alabam. Dědek, co belhal se a volí a najednou ho nic už nebolí, běží půl míle se svincem do Alabam. Holka, co šla za jeden rum, najednou řekla frajeru. Já myslím fofrem, za svým snem, do Alabam. I místní blázen a santusák se rozespíval jako pták. Už letím tam a nechtěl jsem. Do Alabam. I ta ženská, co mi tu fařila, zbláznila se anebo zkazila. Řekla, mizím čertěvem. Do Alabam. To musí být dost divnej stát, že se tam každý žene rád. Já tam jdu, když všichni jdem. Do Alabam. Když všichni jdem. Do Alabam.
jako vždycky na tomto místě řeknu vám teď tři vtipy, které se hodí k dnešnímu tématu. Ve všech najdete prvek těšení a radosti z běžného, každodenního, všedního života. Jeden bude židovský, jedna bude taková bajka o zvířatech, jeden bude anglicky. Firma Kohn a Rosenkrantz se ocitla těsně před bankrotem. Situaci může vyřešit jedině úvěr. Ten pán v bance prohlíží ty jejich podepsané a všelijak vyplněné formuláře, říká: v pořádku, pánové, to vypadá dobře. Já myslím, že ten úvěr dostanete. Ještě si něco prošetříme, ale pokud se do konce týdne neozveme, úvěr je váš. Chápete ty nervy, teď to těšení na ten úvěr do konce týdne a ten strach, aby se ta banka náhodou neozvala. Každý telefon je takhle rozklepe. A už je pátek, už budou 4 hodiny odpoledne, banka zavírá a pořád nic. A najednou zvonek u dveří. Konce tak lekne, že skoro spadne. Rosenkrantz otevře dveře, tam pošťák s telegramem. Kohnovy oči se zalíjí slzami. Rosenkrantz takhle třesoucíma rukama otevře obálku. Přečte telegram, rozzáří se a řekne: dobré zprávy, Kohn. Umřel ti bratr. Zvířata měla poradu. Hrok říkal: tak a na zítra se můžete všichni těšit. A žába: na zítra se můžete všichni těšit. Pojedeme totiž na výlet. Pojedeme totiž na výlet. Sraz bude v 7:30. Sraz bude v 7:30. Ta zelená čůza zůstane doma. Chudák krokodil, tolik se těšil. V Londýně sedí chlap u baru, už má v sobě 3. whisky. Si sedne podobnej týpek. Říká: můžu vás pozvat na skleničku? Samozřejmě. Jste takovej zrzavej nějaký. Odkud jste? Já jsem z Irska. A já to tušil. Já jsem taky z Irska. Tak to si dáme ještě jednu. Ať žije Irsko. Jupi. A odkud smím se zeptat? Já jsem přímo z Dublinu. Ten svět je malý. Já jsem taky z Dublinu. Barmane, dalej nám. Ať žije Dublin. Ať žije Dublin. A já jsem tam chodil do školy u svatého Patrika. No to mi neříkejte ani v legrec. Já jsem taky chodil do školy u svatého Patrika. Ještě ať žije svatý Patrik. Právě svatý Patrik, ať žije. Já jsem tam končil ve 62. No to není pravda. Ještě jednu whisky. Já jsem tam taky končil ve 62. Ať žije 62. Nazdar. Tam vejde návštěvník a říká barmanovi: co se to tam děje? Barman říká: ale to je v pořádku. Dvojčata Onejlovice zase ožírají. No.
samozřejmě jste pochopili, že k tomu, abyste se mohli ráno probudit a těšit se na den, který prožijete, musíte mít rádi svou práci. Já vám teď povím jeden příběh. Není veselý, ale slibuji vám, že bude krátký. Má 5 dějství. Já znám českou dívku, která se jmenuje Martina, provdala se do Spojených států a pracuje jako manažerka v jednom hotelu významného jména v San Diego. Má ráda svou práci. Každé ráno se probudí a těší se na den, který prožije a co hezkého pro svou firmu udělá. Dějství první. Jednoho dne se Martina zeptala svého šéfa. Proč mezi těmi 50 vlajkami, co vlají před hotelem, na těch obrovských stožárech, nevlaje taky vlajka česká? A šéf naivní dívce upřímně vysvětlil, že tam ta vlajkosláva je kvůli turistům, kteří se přijedou ubytovat a mezi těma vlajkama hledají tu svou. Těch Čechů, kteří se v tomhle hotelu ubytovávají, zatím moc není. Přesně řečeno, zatím ještě ani jeden. Což Martina samozřejmě pochopila. Dějství druhé. Jednoho dne se vrátil šéf z obrovské slávy, když se předávaly ceny 10 nejlepším hotelům v celé Americe za uplynulý rok. A Martina se svého šéfa zeptala, proč cenu nedostal taky jejich hotel v San Diego. A šéf naivní dívce vysvětlil upřímně, že těch hotelů je v Americe 1000 a těch cen jenom 10. Takže jejich hotel, i když je hodně dobrý, cenu nedostal ani v budoucnosti nedostane. Což Martina samozřejmě pochopila. Dějství třetí. Jednoho dne se Martina zeptala svého šéfa, jakou by jí dal odměnu, kdyby jako manažerka toho hotelu vytáhla tento podnik mezi 10 nejlepších hotelů Ameriky. A šéf naivní dívce vysvětlil, že v tom případě by jí splnil jakékoliv přání v ceně do 10 000 dolarů. Což Martina samozřejmě pochopila. Dějství čtvrté. Do roka se tento hotel v San Diego stal díky práci české manažerky Martiny jedním z 10 nejlepších hotelů Ameriky. Přišla chvíle, aby šéf dodržel své slovo a splnil Martině její přání. Dějství páté, do kterého jsem vstoupil já. Když já jsem přiletěl do San Diego, tak jako Čechovi mě ze všeho nejdřív šli ukázat místní raritu. Ten hotel, před kterým už půl roku na 50 stožárech vlálo 50 českých vlajek. I hlupák pochopí, kdo vlastně jsem, mein Herr. Že tygr není jehně, dojde všem, mein Herr. A ocet těžko proměníte v džem, mein Herr. Kam si jdu, tam si jdu, co kdo chce, dovedu do konce. Tudlidu. Bye, bye, mein lieber Herr. Jetzt schaß mein lieber Herr. Bist du bill fein, a fair, a ja se loučím. Jste sice správnej typ, však bez vás je mi líp. A pak mám spousty chyb, jo mein Herr. Proč máte zlost, mein Herr? Je o milost, mein Herr. Pravou po pravou se noci končí. Jste pro mě číslem jen a to je příjemné. To jste mi zkrátka pust, jo, mein Herr. Má Evropa je velká jak ten svět, mein Herr. Jde z jihu na sever a do všech stran, mein Herr. Já nepřejdu ji nikdy a to vím, mein Herr. Ale jdu, jak to jde, krok co krok, den co den, po muži za mužem. Bye, bye.
sice správnej typ, však bez vás je mi líp, a pak mám spousty chyb, jo, mein Herr. Proč máte zlost, mein Herr, o milost, mein Herr, i pravou po pravou noci končí. Jste pro mě číslem je, a to je příjemné, že jste mi zkrátka pust, jo, mein Herr. Bye bye, my lieber Herr, auf Wiedersehen, mein Herr, už je to pryč, mein Herr. Chtěl jsem vás nechat hádat, co hraju, ale tady už paní říká včelka Mája, že... Ano, slyšel jsem Brouka Pytlíka. Prosím vás, já hraju Broučka. Ale toho karafiátovýho Broučka, to je přece nádherná postavička, ne? Přece ten kouzelný, to jsou tak roztomilý zvířátka, vidíte? Jak oni se vždycky ráno probuděj a jdou svítit lidem. To je blbost, že? Proč by chodili ráno svítit, že? Večer se probudí, je to tak? Napovědejte mi, když to řeknu. Oni se večer probuděj, jdou svítit lidem. To je tak hezká ukázka pozitivního přístupu ke světu kolem nás. Četli jste Karafiátovy Broučky, předpokládám. Třeba ta kouzelná věta. Pán Bůh chce, abychom lidem svítili. A tak jim svítíme, ať kradou nebo nekradou. Nebo moje oblíbená. A když přišla zima, Brouček ulehl k spánku v chaloupce pod jalovcem a jestli nezmrzne, tak brzo vyletí. Když takhle dělám, tak jako lítám. Nemusíme se kvůli tomu tady náročně přivazovat. Pochopili jste, lítám. Protože vám chci ukázat, jak je to hezké. Pomáhat lidem. Tak. Já začnu tím, že si tady lehnu. Pod jalovec. Jouvej, jouvej, jouvej. To je ale neštěstí. K motříčku, jouvej, jouvej. Zatrolený Broučku, co pak musíš takhle křičet? Vždyť ještě ani měsíček nevyšel a ty mě už budíš. Protože já jsem k mocíčku spadnul z postele na sedánku. A teď jsem smutný, protože mě to bolí. Slyšte, co to děláš? Ale vzadu osvětlovat slaví narozeniny a tak vrazil do mě šampus a teď z toho škytám. To je bezvadný, hele. Hrej, prosím tě, tak jak je to v roli, jo? Milý Broučku, už světlo osvětlovače... Pardon. Už světlo paprsků odpoledního sluníčka nelechtá na nosíku. Je čas jít svítit. Já za to nemůžu, já to nemůžu zastavit. Ty pláčeš, sotva z oči proloupil. Ano, Janíko, protože jsem spadl na sedánku a protože kmocíček chce, abych již nekřičel. Jauvaj, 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 jauvaj. Oje, Broučíčku, dřív než kočička vejce snese, všechno se ti zahojí. No, pojď, Broučku, zatím se půjdeme hezky pěkně umýt. Jsi veliký, bude to dlouho trvat.
Vidíš to? Takhle se to hraje, jasný. To umím taky. Myslím, že už je čas. Sluníčko je už dávno za horama a teď broučku pěkně poslouchat, ať mě nemusí Janinka žalovat. Já už letím, lidé už čekají, abych jim posvítil na práci a na dobré skutky. Co to bylo? No, já za to nemůžu. No, ona je to asi nákažlivý. Prosím tě, tak zahraj to, prosím tě, tak jak to vypadá, že to je v roli. Jo. A je, je. Asi jsem v ložnici něco od kmotříčka chytla. Pane Špože, to nás ty rodiče zabijou. Ty děti taky. No tak tohle, je tady v této ty hmyzí říši aspoň někdo normální, s kým se dá hrát? Veronika! Kateřina Brožová! Jak je krásná! Podívej, ty máš nějaký nový taneček, je tohle, jo? Ne, Broučku, to je biolit. Tohle byl ale příšernej for. Ale zabral, ne? Zabral. Prosím tě, kdo ti tohle to poradil, tenhle ten frk? Říkal vzadu pan Labuda, že prý tě to pobaví, no tak jsem... Já brzo přes ty krovky vemu, to ti řeknu. Myslím, že Broučku, že by se svatba neměla odkládat. Co? Tak. Jo, takhle. Tak. Jo, to jde rychle. Je to možný, no ale možná bychom měli ještě počkat na kmocíčka. Až přiletí ze Slovenska, říkal, že přiveze víno. Zasáčkáme, sasáme, do pěti, musíme být do pěti, u maminky do pěti. Aha, to jde rychle, co? Děti, to jde rychle. Já jsem myslel, že jsi byl na Slovensku. Ty jsi byl zase u paprsku vycházejícího slunce, viď? Kmotříčku, kmotříčku, já mám pro tebe moc dobrou zprávu. My se máme s Broučkem rádi. Máte víno? No je, je, já mám namáto, kočko. Co seš, letuško nebo co seš? Beruško. Jo, aha, beruško. Svatba může být, i když nevím, co na tom chrobákovi vidíš. Pojďme se napít, pojďme se napít. Počkejte, počkejte, počkejte. Já mám pro vás překvapení. Já nemohu pít. Asi nás bude víc. Kateřino, pojď sem. Co? Je. Už zase? To byla chvilka pro... Ne. Jako Brožová ještě kojím. No. Teď jsem v tom jako beruš. Je. Toto jde rychle, co? Jak jsi šikovný, ty entomologická anomálie. Zdá se, že nám pro samé svícení a dobré skutky něco uteklo. Tak mě teda co... určitě, jak na to koukám. A co ty, Janinko? Co si to tam šuškáte, co? No, že asi nás kmotříčku bude taky víc. Toto jde rychle, kmotříčku, co? My si máme všichni rádi, tak to je radost. Vyť puč meloune. Jsem šťastný, že mohu štěstí rozdávat všem lidem, jak radostně budu svítit na polet. Masařko, polet. Vyjelávím, že bují. Letím, kmotříčku. Polet, polet. Stalo. To je smutný. Hajný rozplásl kmotříčka na čele. Toto jde rychle, co? A přeci nevyhyneme. Život jde dál a dokud můžem, tak u nás u Broučku, stejně jako u lidí, vítězí pravda a láska. Dobrou noc, děti.
když jen třeba kousek, kousek, kousek chleba. Vždycky se sežerem. Práce špiní, proto se jí hejbám. A svým ručkám moubelatým to mlouvám. Ručičky, nebojte se, vymakat nebudete. Jak na co? Šahry se práci, šahry se práci vynou dovedete. Co byste z toho měli? Lidičky ženský. I kdybyste se přeli, nakonec byste, nakonec byste ještě změněli. Každý den je jako malý život. Každé probuzení je jako malé narození. Každé svěží jitro je malé mládí. Každé usínání je malá smrt. Arthur Schopenhauer.